těma rukama. Není to úplně, že pomalinku, je to takový swing, rychlejší swing, jo? Ale mělo by vám to jít, poslouchejte ten rytmus, musíte dobře poslouchat. Není to úplně, že taková rychlost nebo úplně pomalý. Zkuste sami najít v tom svůj vlastní rytmus. Protože už vám to jde těma nohama, už tam máte nějakou stabilitu, tak zkuste kombinovat s těma rukama. Ten pohyb je nahoru, natáhněte úplně napřímo ruku, nepodél takhle kolem hlavy a zase do své původní pozice. Trošku se musíte na to naklonit na tu stranu a zase do své pozice. Tak. No, už je to lepší. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, rychlej. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. No, mnohem lepší. Tak teď to zkusíme dohromady. Teď. Teď je vaše dopnutí a díváte se dopředu. Teď, ruka se pohne, díváte se na tu stranu zase. Teď. Tak, jsme ready. A usmíváte toho. Tak, 1, 2, 3, pravá nožičina.